Trojblok. Pod nás. Tak. Čekaj, já jdu prý. Můžeme vyjádřit víc. Můžeme vyjádřit víc. Jo, dobré. Ksondo, jak tam skočíš, nech to klikni. Se z něm je tu klerika, tak se nějak starajte. Je ten zombík, tak se nevím, natáhneme. No, už to natáhnit. To tam tři. Na to bacha, he? Furt to tam tři. Ne, tak jsem tu sám. Tam jste taky tři, ty vole, nalevo. Pojďte do vozu. Hoši, pojď tam. Pojďte tam. Klikaj. Musím nám kliknout. Hej, hej. Pojďte, no sám to tu bijem. Co spadně dole do vozu? No, to nemusí kliknout. Počkejte, nám tu je zombie jeden. Pojďte k mágovi, dobre, tu pojďte. Sumy. Pojďte k mágovi, tu jsou sumy, šup. Hop. Už je mrtvý, už je mrtvý. Tak mě nikdo nehlídá, mám 5 HPček, tak... Tak jsem ti vrál, že to není klerik. Tak co chceš? Dobre, pojďte k sumom. A nalezte tři na sebe už, prosím. Tak, presně, po chodníku a bojem. Typku, prosím, šotek. No. Ranger střela prostě ty mobky, které nejsou na chodníku. Rank, ty nemáš silver, jo? Škoda, škoda. To je rank. Nahazuj mě, když tak jen krasně hral sami. Když... Pojď pomoci, co za každý. To jsi ty Janky za ranga? Nie, ne. Já jsem za paladin. A kto je za ranga? Kto je za ranga? Ujko, máš tam všechny, můžu jít doma? Můžeš, pojď. Prosím vás, choďte dále na chodník dole. Zabijte bordel. Pojďte mi šipku, prosím někdo. Já potřebuji šipku. Tady nesmíme stát na jednom kuličku, nebo něco takového. Vidíš, jsem do pekla, to bez starám, zbytečný krát. Neříkám nic. Ale dík. Co tam dělá ten Ranger vzadu? Když si chceš... Pojď k nám, preporti to. A ostaň pri nás za plechovkami. No, stupni si k těm hadům a buď vedu. Můžeš klidně aj... Janky, to budeš tak... Bustík. Tyjo, to kamená pěst, to je nechutný.
Prosím vás, posuňte sa ďalej, ukážem, na koľko majú ísť. Do gate, go. Do gate. Do gate, do gate, do gate, do gate. Šipku. Pešim sa za sekma. Go na šampiona. Poďte, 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 za mnou, za mnou. Máme tu ešte šampióna. Dobre, poďte, poďte. Zabite lichu. A najprv zombie je. Zombie nejdřív. OK. Lepem do dreda. Ešte tady jedno zombie. Aha, so sorry. Prosím. Mačka, ale napíš. Okej. Okay. To byla halus, tato. Tam nechoď moc. Tam sa nedal prejít. Ja sa tím rozbil Ingo. Ja sa dobaním. Poďte za mnou, poďte sem za mnou. Úplne až tu dolu, poďte sem. Buštík. Poďte sem, prosím vás, lehké všetci, šup, šup, šup. Jem. Dávej baním, to je veľmi silné. Ja to baním, hej. Dobre, pešte na neho, rozkreslite ho, ale na chodníku, jo? Na chodníku, tak, tak, tak. Až sa videl, moje kotko. No, až ho zuvidí líč, jak bude mrtvý, zase ústup, dolu, dolu, dolu. Dolu, všetci dolu. Tak zajdite, ten krápnik mi nás nevidí. Krápnik. Teda, no, sarkofág, alebo čo tam. Dobre, zabiť. Portíte na suma, jo? Čo tu je had, poďte. A rozlízte sa. A ja nemám asi proste takú kraft. Jo, to ja taký nemám, kudo stra. Nevadí. God, vybehneš mi hore do portu, jo?
Hodil jsem tady dva svitky na zem. Kdo jde? Mě taky jen, prosím tě. Někdo zbufl všechny. Počkej, dobré, ne, kde. Leche, prosím tě, otěhni mi to, jo. Cez port. A kde je port tu? Skočíš do portu a hore vybehneš do ptu znova. Tak šup. A do portu znova, do tej diery, hej, ale ktorá? Aha, jedna tam je, dobré, no, dobré. A hore, go. Dobre, dovolu. No, okej. Okay. Máš mi poďte. Go. Ešte všetci, šup, do dverí, hoši. Šipku, go dole. Otevři si dveře, tady už ti nemusíš. Normálne si otevři dveře a dej si šipku. Dobrý. Tak tady někdo grabně tu stranu na blbou. Prosím tě, Klodku, pohodě. Šipkněte si toho kopiníka za to. Tak. Ustupte od rangera, přijde za vámi, šup. Ještě ustup. Zazaj. No. Tu poď. Jedno. Berem ďalšieho. Ber ho. Gode, choď od steny, šup. Bacha, prešiel tu ten zelený. No, tak bacha, poďte za mnou. Nepohol som sa už. Dobre, nevadí. Prešiel, bohužiaľ, nevadí. A kto to vygravujeme? Tam ten Archer má na nejakú target, tak bacha. To nevadí. Čo tu hore? Tak. Dobre, moment. No, zabijeme si tam ten bordelík, ale urobíme to opatrne. A choďte pre tú stenku, tuto gravujem zo spodku. Traj blok. No. Nestujte 3 na 1. Tak, zabijte niečo. Boj. Obijeme uši. Ďakujem. Ale ten jeden má málo. Si vidí na tých hadice ten zelený. Však už ide, ne? Aj, už tu je. Už tu je. Ideme daj ho? Ne, poďte na druhú stranu, go. Nestřívaj do ňa, uteč. Ja som vám párnul, biežte do prdele. Poďte na druhú stranu, jak vravím, šup. Tak, boj. Som vám panel, dej si ho slov na sumion. Dobre, to je jedno. Už je stejný prcami. OK, mŕtvo všetko, OK, berem zeleného. Poď zapka. OK, môžete ísť na odbíhačku.
tomu, že odgravuje. Ne, sorry. Dankeschön. A Granger vybere poklad. Pečeš, že to píše voda. Tady nemusím jít baťušku. Ty? Nič. Nič. Musel být všecko. Tak do děry. Před zdi udělejte trojblok. Destro na destra. S tím destrom se jde na destra. Ne, dobré si bol. Pojď naspět Goxu. No, on presně. Destro na destra. Na Godswarda, jeden. Musíme zabít zombičku, počkejte ještě. Nedá nějaký, no. Tak, zabít jo. OK. No, a Destro sa postavili na Destra, na Ečkovej strane. Dolu urob tam na Godsforda. Stotek na Godsforda. Tu. Tam dolu, no, genau. Danke. Vyhoďte klamáky k všetci. Dobre, to dáme. Když umřete, nedáte var a mlátíte. Co, nikto sa nehýlí, jo? Nikto sa nehýlí, jeme resky, jo? Ja sa s tým craftem budu hýlit o 106. Ty môžeš. Tak poď, išlo. Bože, to je kripl, to je možný. No, čo ho kope? Že tady dostaneme po piči, tak se nejde. Žádný gang bang. Je to kretén. No pomal. Já mám asi v tom adakvádivu magnet, ty vole. Ujko, kde ho, kde ho, kde ho, ujko. Nice, nice. No ale zaberte kurva. No. Zrovna největší damage. Co největší damage? Co jste klamáky je na něho postavit, jo? A ešte si aj myslím s Jožom. Bang. To neznám s tým kraftem, ja furt jenom hituju. No tak, čo iné. No veď už mu tam daj ten efekt. Nič? Pop sa neznám nejaký drsný. A samozrejme som jediný skapal však. Áno. Teraz pozrieme na ten fatality deathmatch. Vemte si klamáky, odcházím.
Klíček sa hodí. Ten klíček. Ten klíč. No klíč vem. Tak kto má klíč, tak choďte kliknúť. Ja neviem, kde sa kliká, ale stalo. A kto má kľúč? Mojko. Na kraftový. Tak poďte. Go. Do díry. Čo, to je strašný dům. Prte, prte, prte. To je šel do mě. Šipku, šipkujte, kdo to potřebuje. Staňte tu. Tam ještě ksondok tam je, šip. Tak no pojď rank, do gatey, rychlo do gatey s tím rangom. Zase přes ten parapas, přes tím samým parapas. V klidu, kde to si všichni dokopy, v klidu. Počkajte tu. To už je jako poslední místnost. Ne, to je první. Ah. Hildněte se, busneme se, počkáme, až nám dá signál a půjdeme dolů. Tam než tu mamu, nebo se budeme na ní dívat? Periu. Budeme brát lamu? Jasné, že to, tam je, už to je. Pozri na to, je šikovný. Musíš jenom správně namotivovat. Tom ten vie správne namotivovať človeka. Jaké mitrel, prosím? Maši pec? Já vykopal metr, kámo. Fakt? Kouky na něj. To beru s sebou. Ale to je moc těžký, jen to bude někdo. 14 váha, tyhle. Stále čekám na tu bandáž, ty vole, doplna. Dík. Tak mi když tak nahazujte ten blesk palíce, když to táhněte si záložku a když vás napadne, že si hodit blesk, tak to je kraftový občan. To tam vybral ten poklad radšej. Nikam nechoď, prosím tě. Ujko, jaká je situace? Moment.
Musím si to vodu. Tyhle, to je psycho, oni tu hážu vily jak svině. Hogy botni paklad? Hátsáj, szándope. Akár nem neked bugi. Új konszitú stav? Jó, je tu veľa vil. Moment, moment. Bude ďalšia mŕtva. Ešte asi jeden prvok a ideme na to. Ide mi chvilku. Když tak. Asi jenom ešte potřeba jeden páč udělat rychle. Máš až potom skočit sám. Dobrý, mělo by to být cajk. No, pojďte dole vyprava pomaly. Hrvně po chvíličku. Hrvně po prostě bez... Rovno bez... Ou. No, takhle. Dobre. Byť toho, šup. Yeah.
Boj. Musel stiahnuť ho sa mnou. To čo bola sarana. Kámo, zajtra mi to mala zmiznúť a dnes som s tým spokojný. Čo, ty si mu dal za 180, kámo. To je neskutečný tyranný. Boj. Prosím vás, celá sranda je v tom, že si nahodíte RR-ka, musíme zabiť Vili, jo? Počkajte, ešte sa tam musím dostať nejak, ja sa tam idem pozrieť, pozor. Je tu jedna a nahore je ten... Taký sa máš už tu ide. No, tak zabite, je no, zabite kopijníka first. Máme ho u seba. Sa na to bulašinknite. Aj to prasa. To je asi môj, kámo. Sorry. Zabijte kopijníka a potom nábeh na vílu, jo. Na tú spodnú. No, šup všetci na vílu, go, RR-ko, šup. Nemusíte. Na druhú vílu, go. Nemusíte. Dobrá. Zabijte černého, potom hore je tam ešte jeden. Tady Vila. Atakujem. Nie, že som to stal po spích. Vila je tady. Ale bylo. Dobrý. Ty vole, ta pěsna začíná srát jako. Cítím se méně tady vedle ty pěstí jako. Môj kotunák ťa asi úplne dnes viac vie. Loter, tu máš nejaké veci na zemi. Zmizli mi nejaké rukavice, neviem, či to bolo nejaké to... nejaké chainmail, alebo neviem. O, na to sa. Neviem to nájsť. Môžeš to. Prosím vás, nastavte si makro na heal. No, cez makro sa budem čo jete, alebo proste... Musíme uhliť toho draka na full, jo? Tak všetci nastaviť. A čo sa stane, keď ho neuhlíš na fúl? Je to aj taká možnosť, či proste neprejdeš ďalej? No zmizne a sa ti zavrie. Takže... Má to všichni makro nahraný? Na draka, na healing? 2500 je pauza zhruba. Normálne dáš rekord, Janky. Rekord banda na typka? Jo, rekord banda... dračka. A mám tam tak. Dáš klub a dáš 2.5 a půl vteřiny. No. Pak já ho zdravím. A go. Myslím, že máme všetci. Keď mám ide makro, máte čas na cigu. Pecko. Zraza 10 minút, zhruba 80 minút.
A musí každý bandit, jo? A je ranger bandit. Dobre, dobre. Ah.
Jiri to je. Co kdo kde? Že se furt drží na stejných životách, mně přijde, kdyby nikdo nehýlil. Někomu došly bandy. Přechokol měl stovku. Vypadá to tak. Přechokol měl jenom stovku. Ale 100% Kraft na healy, ho vidím, jak tam stojí. Já na healem. Nemáš bandy, co? Naraz jsem to řekl, tak zase začaly HP růst. Mám 60 band, no, a mám 30 healy. Ty vole, mléko, stojíš úplně za hlavu na tady, ale. Tak nejdřív Ukrajina dala tyč, teď dali Švédi tyč. To byla Ukrajina, ty vole. Ale teď Švédi dali tyč. Ne, to byla Ukrajina. Ukrajina je modrá. Ano, ta dala tyč a pak dali Švédi tyč. Nám to je většina mega bouřka. Viděl jsi ty dvě tyče, Ksondope? Jo. A co jsem říkal? Tak já? Ten cigán, hlavička, otočka, ty vole, piruetka, hlavička. Říkal jsem, že Ukrajina dala tyč. Opak, to ono mi to dalo až teď. Teď až mám švédskou tyč. Jo. To mám na tom, na internetu, takže já to mám ze spoždění, když jste říkali. Já koukám taky na internetu, tak si to refreshni. Prostě já zpátky ku dverám. Poklad jste vybrali? Jo. Já poklad vybraný, tak pojďte za mnou. No, jsem dole si to organizuji. Tak. Všichni bílou paní. Hlavíme u mě. Ještě tady není Janky. Ježíš, to je debil. Tak je zatím hoď boost. A nestoupat na ten náhrobek, že? No, no tam je zvostí. Principem naší místnosti teď je, nezabíjet kostlivce, ty čtyři kostlivce. Jakmile Ujo řekne, že můžem, tak ty čtyři kostlivce musíme zabít naraz. Všechno, takže naším úkolem teď je běhnout dolů, zabít mumky a zombíky, bílou paní a načnout. Paní. To není tam to až pak dál, že? Prvého zabít jako píníka, jo. No jasně. A potom prostě načneme si trochu ty skelety, nasáčkujeme se kolem gatey. A pak je prostě pozabijeme naraz a půjdeme dál. Protože se respujou, nemilím-li se. Velmi rychle. Ty vole, kde je? Jako tohle bude mi za pokutu, ten zmrt. Bych šel bez něho, tady budeme čekat zbytečně. No. Jenže on má tu pěst. No a co? Tak já mám taky katanu. Katana dobrá. Ne, tak jako nebudu tady na něj čekat 10 minut, že? To může mít vybité. No, chci to vidět. Co, jako že nedáme bez něho místnost? Já bych taky šel bez něho. Počkáme chvilku ještě. Janky. Ty vole, nám tady zase začíná mega bouřka, vole, to bude zase nějaký tornádo. Tornádo mám jenom i na Moravě. No, však já jsem taky z Moravy. Blbni nebo ho ta slepica umlání. Mléko, zavolej mu, prosím tě. Nemám číslo. Ty vole. Už jdem. To je zmrt. Tak pojď to. Jdeme, go. Tam si, sorry. Kde si ty chlochuju?
Tamto LD tady nemá být přece. Jsi na vrchu, tady žádné LDčko není. Pojďte toho kopytníka. Ty vole, kde je klerik? Víš o tom, že mi tady všechno sajem, Manu? Resuju. OK, a jdeme zombíky, vyhodíme si klamačky. Já nemám timer, můj už to skapal. Bio, paní, bychom mohli dát 90 šupy. No to bychom měli dát, určitě. Bílou paní, všetci serte zombíky. Šup a nikdo ho nebije. Hoši. Já se o zombíkov postarám, ostatní damage to bílej paní. Možte dolů. Počkejme, ještě nemáme ani bílou paní. No, a teraz skeletonou. Uberte jim. Šipku na poláka červenýho. Pojďme, kde se přesunout, prosím, panové. OK, každý má obraty, tak ich dorazíme. Ja berem ten s polkou. Ďalší. Tak dorazí to. Ja v pohode, ja zabijem ho na dve rany. Má dve rany, OK. Nechce si je respnout všech čtyři a načněte je. Asi tak, ne. Zkuste to. No, tak, dobre, stop. Stop. Nikdo na ně nebude být. Preklikuj za toho ranga bar, aby se mě nezabil. No. Dobre. Dobre. Ten. Rán ku mne. Bílá pani. Bílou pani všetci. Damage bílou pani, boom. Rán na maga. Tým ránkom choď na maga. Tam presne, tam ako on stojí. Proti na nie, ne? No, šup na mňa, šup. To poď. A piercinga, a ideš. Piercinga, poď. Zbytek hiduje. Nie do ranga, toto je LDčka. Nemá ranga. Do ranga, hej. Preklikni s tým rangovar. Ty vole. A zabíjaj toho laser, toho bardov zabíjaj dolu. Tu, do toho strieľaj. A nemáš piercing bow? Piercinga strieľaj. No, strieľaj. Máš piercinga? Piercing look nemáš náhodou? Máš? No tak odpal stade, choď preč. Radši ho PFQujte, někdo ještě klerik, jestli může. Dělám, ostatný si hitně vyprava. Musím tě odpal stade s tým rangom. Tomu Nikone hiduje to?
To hodí. Mám to reznúť? Všichni do gate. Pište ešte reznúť, bude to trochu. Šušku, je to pryč. Počkáš do promoru. Počkej. Dobre, môžeš, říkal, že máš jít do té zdí, vole, piče, abys nedostával mask. A zase břevínko. Sumon? Čas, tam kde je Sumon je parapast. Proto je kůl mágovi. A táhněte si na momku. Tak, otvor mi dvere. Odbíhačku do vana, hej? No, odbíhačka van. Dajte si RR-ka. Robím vám tu nejaké kšoví, tak... Hurá na deň. Kal si po niekom. Ačku, ale... Okay. Uh.
Hop. Všetci zpět. Stěnu prv gateu. Ale vlastně... Sora. Crashujeme L8. Jdu dole jak nič. Za půlku jako jo. Dávám detek. Pustíte tu L8, skryjte se za tu stěnu. Tak, beše. Teď už je to jedno, teď už se vyprcelo, může to mlátit. Si natáhnu na slepku. Vytáhněte si záložku a na slepku budeme. Obec toho pídat nikam nechodí. 3, 2, 1, go. Začíná bouřit i u nás. Tady už to začíná vypadat dost hustě. To je kde? Ve Zlíně taky. Ve Znojmě. No jo, v Otrokovicích to vypadá zatím taky dobře. Tak začínám se bát, že mi za chvíli vypne elektrika a internet. Kdo hraje v Otrokách? Já. Já špeda. Vin. Ty hraješ ze Zlína nebo z Otrok? Z Otrok. Já hraju z Otrokovic taky, Sando. Na středu. Taky na středu. Já škozec. Já bydlím naproti Modrého si. Já bydlím pod Nadezdem. A já hnedka za Sýpkou. Já za Sýpkou jsem bydlel nedávno, tam jsem byl u matky. Tak Otrokovice si odkopnou domů. A z Marie, z toho ze Štěrkáče. A tak Otrokovice si ultimu nasportoval. Jo. Ty vole, ty už to začíná vypadat na konec světa pomalu. Kdo nepařil v herně u Deepa, vole, jako by nebyl. Ty se ho řekl, žádá. Někdo vůbec toho steplý? Tam nikdo nebydlí. Aha, to je vůbec na mapě? Ne, já jenom jako, že jak jsou, víš, furt ty zprávy, víš, jako, že na těch Teplicích, ne, jak tam dělal to kamikadze, ne, ten cigán, ne. Pamatuji o tom, já to píč. To byl Jankov brat. Ty jo, kamikadze cigáni, dobré, slovné spojení. Ne, jako já jsem si říkal, víš, jak tam udělal, víš, tu slavnou piruetku, čeličko,
lokýtek, piruetka, čelíčko, šup a umřel, no. No a teďkom to bere celá Evropa, ne? No, co se rozmlátil? Vo auto a oni to svedli na policajty. User in your channel timed out. A už vypadala elektrika. Tomu. U nás teď taky začíná bouška. Co to jsou vzdané naše? Držím to, jo? Ares. A tady jsou trokovit, nebo co? Ne, já jsem to trokovit, zatím to dobrý. Jo, jo. Ztratili jsme Čechy možná. Česko je v píči. Bude jak vedni, jenom Slovensko drží. Vedni jde, ty ve si budou postupně odpojovat města na tým spíku. To jsou naštěstí hlídané dveře. Začíná mlátit tou pěstí už těma, ať už je mrtvo. To je, kdyby misoval pod tou pěstí, ale... Nedává to ty efekty, no má to moc životu. No, na posledních 8 životů. Pěkně, pěkně. Panové, teďka na odbíhačku toho dolního zmrda. Půjko nám tam hodí stěnu vlevo. Nechom odbíhačka. Se bouchnou. Když se bouchne, tak... Šinkněte si bula a jdeme dolně černého, jo? Otvrťte mi dvere. Jsme mohli někdy dát pole pivo, co? No. A už se jdu najem bávat do píči. Vysplněte to někdo na bombu. Hej, někdo se nechal bouknul. Au, res. Resuj. Varuju. Varuj, varuj. Dáváme furt toho pátra. Máte, který ho tady máme. Furt z toho pádra. Res. Piva, res. Máme tady nějaké démony. Tak hit. Klamák. Nějaký klamák. Hidně teď. Už nemůžu to hit, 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 hit. Au. Klerik mrtvý, mák mrtvý. Hit, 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 hit. Já žiju ještě, mám tady uja u sebe. Dobré, dobré, hitni si. Hit, ono to zmizí. Jako masko přišlo, abo čo. Musím se nechat prašit jak lamy, ty vole. Žej Gimli. A tak kdybyste si nikdy nechali nikdy praštit. Kdyby to bylo záměrný, tak neřeknu, jo. Čekaj, počkej, počkej. Praštit tě na konci a možná jít znovu se zbryt. Že co? Ne, nelez tam. Nechotu, osm tam. Ten mák zmizí, alebo ho třeba zabít? Já si myslím, že nezmizne, ne? Zmizne. Já mám před sebou uja, já ho můžu resnout svitky. Já jsem tu tiež pri ujovi aj tomto. Ale mě neresnout,
Já vím, já mám tu na sona. A na prvním se to zmizne. To bude minimálně 10 minut, ne 15, jestli. Ty vole. Proč resuješ? No to ne. On není na týziku. Tečura. RR-ko máš, jo? Já si na ty se zamotáš. V klidu, pěkně držel. Já jsem jednu políčka, ty jo, od tebe, no. Jakože napřímo. Oh, tak to mě ničí. Bez domluvy. Mask. Zožralo ti to RR-ko. Dobre, pojď. Ty vole, hitni. Tebe. Napište mu někdo, ať už nic nepíše do hry a zapojí se, až se to tady začne hejbat. Vypni duchy. Vypněte napište mu někdo. Yes, Invisky je na zemi, jo, když tak ujo. Já do píče všecko mám, kurva, ale nech ten chlapík už jde před stadě. Mu napíšte do hry a žijem. Ty však normálně hraje, tož co odkopal. Se blízká, ty, že si ten komplo odnesl si do sklepa. Takže šel prejš, tak si co? Nic, zmizne mák bez resem a ideme ďalej. Hej, hej. Nech je do píče už. Bude mít 15 minut. Ujko, budem to nějak operativně řešit, nebo budem čekat? Kto je dole mrtvý? Já tuším Godsword. Godsword a ty ne. A já myslím. Ještě Satek. Jsou jedno políčko tebe na Enko, ujo. Pojde. Já jsem nejde proti tebe, ujo. Prému. Čára na stěně. Už zmizel ten mák. Okej. Okay. Uh-huh. Presujem. Počkej. Mám jít k tomu lichovi do tambula třeba, aby to... Ne, pro boha, to piče. Ale nesmí bouchnout. Jak jsou krakeni, jsem myslel. Teda, no, nahoře ti krakeni. Chvilku, počkej.
Já jsem na tom ulepšil. Sondo? Ano. Rasím tě. Vychlasaj si Manu, teda Terko, a porezuj chlapcov dole a zazdím hore Lichaja. A ako koronár? Prosím vás, ostatní všetci bojujeme zase odbíhačku s tým dolným černým, no? OK. Tak po metri dva. Ja môžem cez toho resnúť niekoho ešte. Godsword, let's press. Tak, boj. Ten kripl. Prta. No nechať som bouchnul hlavne. Kurne, zbehnite dole, poďte dole, sem ho dovlášte. Poďte dolu, ho trošku natáhnu. Každý sa na nejakú lajničku. Tak ja bežím pri stene. Niekto môže podo mnou. Když si hýbne, tak ho dojeďme, normálně srte máda. Přesně tě nehýl se a rovno se zapojí do boja, pojď. Bacha. Jako třeba nějaký věn, aby přežil třeba. No. Resujem. Já taky resuju. Bacha na vrchu je mák, nad tím. Jo, ty vole, to je dobrý. Bože. Hledáme už. Mám stámku, pič. No, taky nemám. Už efektuj. Proti na mě. Oni asi bouchnou. Dobré, už je dole. Ne, nebouchnou. Není ještě jednou. Už, ještě jednou. User joined your channel. Sorry, nějaký padl internet. Pohodě, v taký čas nemusíš někdo odkopnout. A přišel, měl tam přijít kamoš místo mě. Jo, ty mě k Sondope chceš odfejmit, vej? Že mi nehodíš ani vem. Zabijte prosím vás toho mága. To HP. Jo, jako, moc se mi to nelíbí. Jak to dáváte? Mně to vypadlo. Sorry. Pohodě. Šlapači, nešlapat tu na té bubliny, jo? Tak já to ani nepolezu. To je šlicha. Prosím vás pozor, jako tam ještě. Děkuji za heal. No, prosím tě, Gode, odlagni to. Běž tam po ten kraj. Ještě. Až do zadu musím jíst? Jo, trošku choď dalej, no. Tak to si... Si ju barz nevyriešil. Dobre, poďte na vypäť. Toto, hurá. Přemýšlím, jestli si nepůjdu schovat někam aut. Takže do bytu. Do teple. No, do pokojíčku, že bych se zavázal. Do ní na vrlo na parkovišti. Pojďte do ní, k tomu lakíme obo. Berte to. Se. Tak nechaj ho tak na tornádo.
Ne, tornáda ti hneď upratá auto, neboj. Jak to máte daleko? Bavoráky vzduchem nelítaj. Kakam. Jak to máte daleko? Do konce. Takže si... No, škoda na odpití. Taky mi to muselo padnout v nejlepším možném místě. No, tak naše si odkopal před zungu, nechápám. No, tak aspoň to. A proč jste tam byli v nějaký krizovce, nebo co? Kde se schováváte, hoši, no. Už nebo věku? My hej, nahazujeme státní mléko. Bojte, co robíte, hej. Jsou jenom jednutí krachy. A vůbec... A vůbec se to napadlo, prosím tě, neby na TS-ku a tu resovat nějakých hráčů, vůbec nevíš, jaká je situace v hře a prostě... To dělal kamošově. To dělal kamoš, když jsem psal, že mi to spadlo. Zor. OK. To nešlo, já jsem nemohl hodnout až do teď. Čanky! Dva. No tak už to klepni, ty. Ale u nás se zase dole valil sousedí pičo hlava, nehlava, vole. Nejlepší tam naběhnout. Flair dává čočku, vole, starý, vole. Tak pojďte nahoru. Bacha na ty bubliny, jo? Na to nešlapat. Dobře. Prosím vás, tu v této místnosti bojeme iba na V, jo? Janky, hoď mi prosím tě bandu do piče už. Počúvajte. Jo, prosím vás, teda se soustretě, jo? Počujete? Ano. No, jdeme na V. Všetci po skoku rovno na V. Všecká damage okolo gatey. Prostě crash, draka, jo? Sumy. Nikto nešlape na ty kanály, na ty zelené věci. Nikto nejde dolů, všetci jdeme na V okolo gatey. No. Já idem hore, klerik jde dole za ten krapník a prostě bojujeme, jo? Jo. Takže potřebujeme to odflusnout, Godswordsko tam, klepne draka, jde na V ku gate, on hodí ten dračí dech a potom jdeme všetci, tak Godsword natáhni. Klepni draka, go na V. Dobře. Lekko stojíš na bublinke, pojď se nebrat. Uteč. Je tam drek? Jo, je to odpusle. Jo, ok, tak 3, 2, 1, všetci na V, go. Go. No ty pičo, tak co to? Ještě dobrý zpátky, tam je karkas. Dobré, restujte to. Restuje to někdo? Ty vole, dobré karty. S tím koronerem. Ano. Hej, nelej si HPčka, prostě mlad, a nechodí se na tu dolnou stranu. Pod těm kouzlem, ne? Žít ke mně blíž, ale. Já nemůžu, že? Jinak dostaneš mimo tělo. Prosím tě, sed na toho ranga, on je úplně mimo. Plamačky. Že se šlo... Píča, mají... skurvané kroupy. Že se mají na Včko, někdo nepochopil. Ty kamo zostar, ty věř, kde je V? Aha, a kde jsi? A mal jsi tam ostať. Podal, že se bojuje. Iba na Včkovej straně. To už... No, už mu tam nadej to těstí. Ty vlastně se neodpustil. Bež na V, zaranga, go V. Bež V, no. Opět si sumím lako, ale teda. Poté dolů.
ty kropy mi rozbijou auto. Nevadí, kupíš nové. Pojďte všetci prosím vás už šup dolů. Bud psal, že má lagy, že máme chvilku vydržet. Tak bohužel. No ale zbytek byste mohli jít všetci dolů jako za náma. Gejto a dolů. Kde jste? Tak pojďte, hej. Hej, už jsme sam, tu nie všetci, či? Sam. Haló, a dolů. Ideme. Myslím si, ideme VS roh, jo? VS klerik, ide VS roh. Obklúčíme klerika, zabijeme. Šarhráz. Já si stoupnu prostě do rožku do VSK-ového, vy mě obstoupíte a zabijete tu pizdu. Tak no. Buchne jedno políčko a třetina a... Takou. Tak všetci dolů. Všetci VS. A rank může potnout na rank na tohto. A prosím tě vás, rank zabíja bludičky, ještě počkáme, kým přijde VS, ten typek. Tak, urobíme k němu. Pod nám na vine, můžeš urobiť krok dozadu. Tak. S tím rangem, když uvidíš, že vyhodí blodičku, tak střílej do blodiče. Také modré. Ne, modré, no, budou. Hop. Mlatičky můžete do něj. Ale pak majíčka. Už jsou tam bílý blíčky. Na modrý. No, pojď. Zaranga si kudně odpor někde dolů, aby si nedostala ty flusy. A zabije bludičky. Tak. Tak možná je na ně okolnění svíčka. Jsem tě střílel, ne, nemusíš se mluvit vůbec. Tam vyhadzuje počet taku 1 MP3 10 DP3 15 to len neviem na jaké kolbosti stojím. Staky zresetovaný husté.
Na co efekty? Bez efektov. Ja to... Nasral. Pobíte ty modré pizdy. Zabijte bordel. Tak, šup ty lupy do chalupy. Tak, trojblok za druhé dvere. Trojblok za druhé dvere, tak. Jeden na mňa. Môžete jeden ešte na večko. S tým rangom chodia si von. Tak. Aga, boj. No ako posunúť sa. Môžeš na mňa, Mleko, ja som sám. Dovnitř, ne? Dám nám. To na ně je nula. Dovnitř, má být někde tam. Ujebené té mumy. To není možné, tady furt po mně ty vole pouzenem. Když mám snížený staty, tak asi jde vidět to GS-ko, že jo? Já jsem ti několikrát nahazoval ty staty. Mě tady někdo teďko přechukou psal, že mi došli GS-ka, víš? To jsem byl já? Tak si zkus ty staty opravit. Voní. Ty vás, staty sa fakt sú.
na tu swingu musíme jít. Mhm, jo. My jsme ji minule nedávali, teď už s Bellingem. To je škoda. No jakože jsem čuměl, že se jako vůbec nemusí dávat. Nemusí se dávat, ale už mi znepadly 3 sochy a 2 víry. Jo, jako to je desítka, to jo, ale já jsem myslel, že to je hlídač. Hlídač je kostlivec dole. What the? Look at you. Awesome, awesome. Uberám mu, keby som ho takto mlátil bez tej šipky. Takže môžete byť normálne. Už to mať normálne. Saranabu. Olego, ty asi, jak máš nabité kladivo, už nemusíš búchať, či? Pohode.
ten druhý target. Tak a Torvar? Bis. Hodit píš, to by bylo to. Kdyby to spadlo pod zem, pítel. Já jdu piče. Daj mi něčo, co ti vezmem. Musí jít dát dole ráno tomu velkému typkovi. Janky pojď dát ráno tomu velkému sklatu. Jdem. Tomu najväčšiemu? Áno, je také dveřím som. Tak si ho tam musíš vesniť. Mhm. Typ si zamrál na tom Eichler. Ty vole, to bol teda. Koronár, kam dajš do piče? Niekto sresol. Ujko, poď nám hrasnúť. Dobrý, jdu. Mohol si počkať na svoju masku a ste tam chcipli. Poďte. Znešiel si i tam iba toho. Taktika. Je tu niekto, kto tu nebol? To je kto? Ranger. Si jaká povolanie. OK. Nič, za ostra pohode stojíš, da kde bokom strieľaš. Prosím, sú tam kosti, jo, ide o ťa, odbíhačka. Keď vyskočí duch, všetci aj rank, aj kaj, všetci mag, proste ideme na ducha, sumíme, zablokujeme ho, zabijame. No. No. Kosti sú pary, proste Claire, mag a rank stoja bokom, proste nebojujú a damage si to proste tam dávajú pod jednu, šup, gate. Vyber to poklad. Asi mu uhnietal. Typkovi treba dať jednu, dve rány. Alebo jednu ránu a potom sa nechať klepnúť, jo, aby sa mu resetovali životy. Čiže skočíme tam, chvíľku zafajtíme, 2-3 sekundy dáme pár rán, necháme sa buchnúť, resetuje sa a ideme potom už na ostro, jo? Jo. Ja sa tam mám nejak nechať zabiť, jo? Ne, ne, ty proste buď bokom. Prosím vás, keď ide po vás typek a ste v slepej uličke, proste už nemáte kam ujsť, vyžerte si invisku, jo, hydne vás to na chvíľku, potom vás to revealne, ale aspoň sa to, aspoň vás neklapne. Ty za krafta proste môžeš ku nebojovať, keď tam nebudeš zavadzať, v pohode. No. Sme ready? Čekaj ešte chvíľku. Snížil som si počet itemov v bagu. Si dočepnu pár botů. No. Vse nás...
tomu typkovi dať ránu a odbehnú na 4, 5, 6 polí. On nemusíte behať úplne jak nezmysel, úplne jak je na konec a neviem čo. No proste, keď sa pretargetí, okamžite môžete sa vrátiť do pozície, čakať na ránu a zase buch. Jenom bacha na tie kosti, tam sú... No proste, jo. Bacha na kosti, jo, pomáhajte si a tak. Prosím vás, skačeme dnu, dáme mu do 3 rány, nechá sa niekto praštiť, to je jedno kto. Jo, klerik okamžite res a potom už bez buchnutí, jo, OK? OK. Tak 3, 2, 1, 1 dole. Go. Na ten trún, jo. Jo, na tróne, poďte, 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 už ho buchajte. Pozor, pozor, dobre. Dobre, OK, res. A idem, bez buchnutí, preberať, preberať ho. Pozor, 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 ide po tebe. Invisku, a buď teč, dobre. Však máš bandanu, ak to nemáš čo riešiť. S rangom vstupni si viac pokladu. Nebuď tam, nezavadzaj tam. Bacha. To enko na stredku není past, jo? Tam ma môžete behať. Poďte, poďte, bojte, bojte, bacha, tam sú pary, tie kosti sú pary. Jo, jo, moja chyba. Trikrát para, no. Šup, už ho preberajte, šup, šup, výborne. Pozor. Dobre, dobre. Nemôžem ísť tam, nemám fotiel na stanku. Radšej tam neviem. 10 sekúnd musíš počkať. Hej. Zaranga úplne ste mimo. Pozor. Pozor, okolo ducha, všetci na ducha, všetci na ducha. Všichni ducha, zabije. Klopiť, obklopiť, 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 zablokovať, šup. Resnúť vara, resnúť vara. Rangu resu vara. Rangu, kurník šopat na tri polička sa dá resovať, aký poviem všetci, ale keď poviem všetci obklopiť, tak všetci. Takže ty bude stať aj kde v ryti. Poďte na tom. To som lehké. Ten efekt. Zabiť ho, rýchlo, rýchlo ho zabiť, dobitého, dobitého, už to stíhame. OK, pozor. Poďte na odbíhačku zase. Poďte odbíhačka, no bacha na pastu. Rango odhyť, no. Rango, prosím ťa, zmizni s tam mať kurník šopa, hej!
si ho berte. Halo, zoberte si ho do mňa. Sorry. Boj, boj. To pič. Bojte. Berte si ho. No nemusíš tam behať jak blázon, to ťa kopne za chvíľu. Keď neber si tu. Ide po mne, berte si ho. Ne. Dobre, ty už skúšaj cestu, za Krafta. Okay. Bojte. Na to pomene kliknúť vnútr ešte. Ešte dve rány a je dolu. Zoberte mi ho niekto. Ja ti oberám. Ešte. Dobre. Čakáme na mlieka, či to mám lotnúť? Čakáme, nevyberaj. Okay. Mlieko musíš po kostiach, tam pozor, tak a naspäť. Teraz. Pozor. Takhle. Dobre, ideš. Takhle a pak neviem. Áno. Pak po tej zdi, na konci úplne až hore. Kopíruj, tak, výborne, klikni si. Klikni Mustang. Klikni pochodeň vedľa seba a máme Mustanga tiež. Klikám na to, nejde to. Zabudnúme. No, už máme. Vytáhnite ke Mustang, prosím vás. Takže musí byť to uvnitř, jo? Jo. Jo, môžeš ísť. A tú Mumku si zabijeme. Zabijeme Mumku. Kde mne bol odpäť, ale na postavu tam není. Tu je dole je, poď sem, tu je. Tá postavička čierna. Aha. Pekne. Zablokujte vchod ku Mustangovi, keď zabijete tú Mumku. A máš. Nie. OK, tam môj. Ja idem za ťa vyložiť poklad. Ja idem taký. Nie! Otevřeš mi... Zablokovaný. Čo je zablokovaný? Dobre, ne. A akože ja myslel som k tomu Mustangovi. Poď tam, uj to s tým random. Ujo, otevřeš mi v Serpentu vás. Ja už som, v gilde, tak si pomôž nejak cez chlapcu. Nechám vás tu a idem mu otvoriť. No nemáš to na postarosť. Počkaj tam. Ty odišiel? Ja sú u vás pred gildou. Pokud mne pak je. To vybrali. Ja odevřím homare. Jo, pokud mám. Ale tam niekto ostaňte keby náhodou. S tým rangom. A to som si. Co bolo to rewardy? AC-čka souša? Jo. Čo ti padla takáto ženská roba? Neviem, to som živote nevidel. Hej. Pomôcť nejak, Mojko?
No, tady z toho vyndej něco zajímavého, tam něco. To nějaká mapa. Neber to k sobě, na zemi sakr. Ne, na zemi to je, čo je? Dobrý, sorry. Já jsem viděl, že to zmizelo, abys na to šlát jenom. Tak zase tak divoká ta bouška nebyla, akorát ty kropy byly na piču. No, mi vypadl internet, vole, v nejlepším možném místě. Mně taky, jo. Tak, piču. Jo, no, ten tvůj kámoš nás to málem zrkvil. Na kecej, vypsal, jak to tam zachránil, jak kresnou mága. Jo, udělal to. Jo, zvládl. Ale nikomu nic neřekl, jo. A my jsme právě nechtěli v tu chvilku rysovat vůbec. Jo, takhle. Paráda. Tak sorry, kucí, no. Mi psal ještě tak vítězně. Ty vole, jsem tam resnul mága, vole, odkopnul jsem. Super, super. Říkám, no, tak jo, tak to je dobře, tak snad nevycípou. O ne, nějaké ty šutry dávám k šutrom, ne? No, můžu s váma dražit, nebo radši ne? Jo, ty nám přidáš do pokladnice miliony. To je nějaká paglaman. Jo, to jsou moje. Pome. Vezmeme nějaké pídlíče na knížky. Za jak dlouho se tady rysuje ten... Rysuje. Hlídač. Respuje, tak. Určitě se vám to 20 minut nerespně. Tak se bojíš toho. Hej, tak se mu to vypadá, že stihnem ještě závěr fotbalu. Já se na něj divu pořád. To je krásný, jo. A jako, dobrý tam. No, hoď si, když tak světlo za toho rangera, jestli to nepomůže. Aha, je to tady. Tak to nenápadně odejde. Jako z mléko, ale... Knížek si nalotil riadně. Co? Koliko tu je knížek? 16 knížek, no? Ale čau, kdo přišel? Belink, ne? Co nevydržel? Medvědek půl není Belink. To skončil kariéru? Není? Já si mu... No, konečně normální stvíra. Hned jsem tu, jo? Chvilku AFK. No, je to dobrá stvíra? No, myslím, že jenom na obyčejného hovara. Čeho, forgive dneska? Ne. Čiže to je na brojáha, ne? No, taky. Nebo čem na paladina nějaké. Já jsem, že kurva, kdo to s náma chodil za toho obyčejného vara a mydlil to, jak stekli? No, Forgiska je velmi dobrá zbraň. Hej, hej, to by jsem chcel. Na paladnic moc to. A tak na, použiješ na Magicka, pohodě. Bojem. Na Teutona. Na Teutona právě ne, ale... To. By the way, to jsou nějaké prstinky a máme tu ještě 3x kobík a 5x kamen, jo, to jsou to v těchto dvou trhličkách, takže...